Tak v těchto krásných místech, nedaleko městečka Omiš a Mimice, zhruba tak někde na půl cesty ve vnitrozemí, bych vám ráda předala jednu takovou krátkou, jak bychom to nazvali, je to takové cvičení s přírodou, kdy bych mám možnost takhle stát buď v tekoucí řece nebo potoku, nebo alespoň nad ní, já stojím vlastně tady na takové mostku, tak se první postavím proti tomu proudu a cítím, jak ta voda v země odnáší veškeré těžkosti, problémy, myšlenky, především z oblasti solar plexus, tedy z oblasti dutiny břišní a všech orgánů, které máme kolem pupku. S nádechem a výdechem to krásně odchází pryč. A potom, až cítím, že je to všechno pryč, tak se otočím a nechám, aby ten proud řeky mě naopak skrze záda posílil a naplnil mě naopak velkou silou. Prokonání v souladu se srdcem, s duší i s vyššími zákony, se zákony přírody a matky země.